více než 3000 věrných fanoušků přišly za bílými tygry do Home Credit Areny, aby získali podpisy a fotografie novopečených šampionů. Symbolicky v den 7. finálového zápasu, který už svěřenci Filipa Pešána nepřipustili, nastoupili bílí tygři znovu na led. Tentokrát už bez bruslí a hokejek. Děkuji vám všem a pánové, dámy, děkuji těmto mistrům, kteří to dokázali. Jak si ten titul užíváte? Alibe Reds! Užívali jsme si to. Užíváme strašně moc. Měli jsme permice, takže jsme chodili na každý zápas, bylo to úplně super. No, je to paráda, no. Těšili jsme se na to leta. Jak jste slavili titul? Tak byli jsme s kamarádama v restauraci, takže jsme to trošku zapili. Výborný kluci a doufám, že jim to vydrží na příští rok. No. A na koho se dneska nejvíc těšíte na autogramiádě? My jsme je pozdravili, Janko, Lašáka a Vítiska. Janka. A jak dlouho už čekáte frontu? No, dlouho. Od začátku. No. A na jak dlouho to tak ještě vidíte? Vidím to na 2 hodiny, tak no, ještě. No, uvidíme, jestli vydržíme. Ale vydržíme. Vydržíme. Fanoušci měli k dispozici téměř kompletní liberecký tým. Chyběl trojlístek Michal Řepík, Radim Šimek a střelec zlatého gólu Martin Bakoš, který si plní reprezentační povinnosti. Co dneska nejvíc vrčí? Tak nejvíc určitě ty trička, potom kšiltovky, ty už máme dokonce vyprodaný a hlavně ty plakáty, který si lidi chodí podepisovat. Na koho jsi nejvíc těšil? Na Žáka a Vlacha a Vítězka. A jak jsi fandil při finále? Alibe, jeď! Je to nejlepší den. A je to i moje vítězství. Pak už chce nahrát a nakonec se rozmýšlí. A to gól! Mistři! Obrovský zájem fanoušků protáhl autogramiádu do večera. Poslední podpisy rozdávali tygři ještě po 8. hodině. Všichni společně si užívají historické chvíle libereckého hokeje.